Dobré dopoledne, vítám vás u šestého dílu CETIN podcastu. CETIN je největší telekomunikační infrastrukturní společnost v České republice, která obsluhuje přes 99% obyvatel naší země. A protože máme mezi svými kolegy spoustu zajímavých lidí, o kterých si myslíme, že mají co říct ty širší veřejnosti, připravili jsme tenhle podcast. Já jsem Adam Zbějčuk, tiskový mluvčí a dnešním hostem je Jirka Hádek. Ahoj Jirko. Ahoj, my se potkáváme v příznivý čas. Před pár dny jsme ohlásili poměrně velkou novinku a změnu a nové tarify pro připojení přes optiku. A takže dá se tušit, že tohle bude naše, naše hlavní téma, ale stejně jako předchozí hostů se většinou ptám, jaká byla ta cesta, která a vedla, vedla do Cetinu a, a v rámci Cetinu, a co vlastně děláš a, a proč právě s tebou si vlastně budu o té optice vykládat? Jo, tak e, moje cesta do Cetinu e, byla taková standardní. E, já jsem vlastně vystudovaný elektroenergetik, takže úplně jiný obor, než než je telekomunikace a datové sítě. Ale v podstatě s telekomunikacemi primárně teda e, s telefonikou o případně Českým Telekomem, jsem se už setkal na vysoké škole, kde jsem začal brigádu na, na prodejním call centru, na Žižkově, kde jsem začínal prodávat, to byla taková zajímavá doba, kde v podstatě vzniklo nebo přišlo, přišlo to ADSL nebo ISDSL a já teda bohužel na prodejním call centru, jsem začal prodávat ISDN linky, což byly úplně jiné linky, než, nebo rychlostně jiný linky, než bylo ADSL, teď byl, byl boom 2 megabitů, 3 megabitů v té době, já jsem musel prodávat 128 kilobitů, e, takže v podstatě v, na prvním call centru jsem moc nezazářil a e, moc peněz jsem si nevydělal, protože všichni chtěli ADSL. Ale to, to byla taková první zkušenost moje. A hned potom jsem v podstatě nastoupil do telefoniky O2, e, kde jsem začínal, e, protože ADSL mě velmi chytlo, nebo i zde Desil Technologie metalická síť. Začal jsem pracovat na technické podpoře na call centru, vlastně poruchová služba pro zákazníky. Od tam teď jsem přišel na procesní oddělení a vlastně z procesního oddělení už to byl kousek na produktový management, kde jsem v rámci telefoniky nebo telefoniky o prošel jak fixním produktovým managementem, tak mobilním a nakonec vlastně i produktovým managementem pro velké biznisové zákazníky velkých datových řešení. Krásný příběh vypracování se od píky tak. z, z centra. A, a na Cetin jsem se dostal už jako hotový produktový manažer, kdy jsem dostal nabídku od Cetinu a v podstatě a, jsem ji přijal a tak jsem se do Cetinu dostal. A dneska, dneska si budeme povídat primárně o optice, ale spolu jsme už diskutovali i dřív různé další témata, i ty týkající se... A metalické sítě, a tak jenom když představíš, co vlastně je teďka jako tvoje náplň práce a co, co, vlastně má na starosti takový produktový manažer a jako si ty. Tak já pracuji vlastně na, jak jsi říkal, na pozici manažer produktového managementu v CETINu, konkrétně služeb pro rezidentní zákazníky, Tuhle pozici, na téhle pozici jsem začal pracovat v lednu v roce 2021. Ten náš tým nebo má na starosti to, že vlastně se staráme v rámci CETINu o ty naše konkrétní produkty, jak metalický, tak optický. Primárně teda o službu MMO, což je naše největší rezidentní nabídka, velkou obchodní pro partnery, mass market offer. A ten ná, náš vlastně tým nebo produkták v mém týmu v podstatě není jenom produkták, to znamená, samozřejmě má na starosti hlavně vývoj produktů, ale uh, je i taky trošku obchodník, protože potřebuje ten produkt, který si vyvine, tak si sám potřebuje prodat, nabídnout těm našim partnerům a v podstatě přesvědčit, že ten produkt od Cetynu je to nejlepší, co oni můžou nabízet v rámci trhu. Takže uh, v podstatě ty konkrétně ty lidi, co u mě dělají, tak uh, uh, jsou a v podstatě e, samostatná, samostatná jednotka, kromě toho, že musí být velmi technicky zdatný nebo velmi technicky založený, tak samozřejmě musí být i hodně asertivní směrem, směrem k zákazníkům a dobrý vědnavač, tak aby ty služby i prodal. Takže já v podstatě něco jako e, kolega třeba Standevácha, který u mě dělá v týmu a na tuhle pozici je úplně skvělý, je to vlastně v podstatě moje pravá ruka. Takže my i v rámci týmu hledáme někoho takového teď aktuálně do týmu, takže nějaký technický obchodník, produkták by se mi určitě hodil. Takže je potřeba skombinovat jak tu, jak tu, technologickou znalost, tak, tak, obchodního ducha. A když se, když se podíváme na tu, na tu nabídku, jak se proměňovala, tak ty zmínil vlastně jako i tu svoji historii, že jo? to znamená jezdenko v kilobitech ještě, adsl -ko jednotky megabitů, což dneska zůstává na nějakých několika desítkách tisíc linek, a, ale dneska už to samozřejmě nikoho úplně netěší. A v současné době tvoří jádro té naší nabídky pro, a, pro koncový zákazníky Metallica, ale a, díváme se už zase dál, to znamená další generaci, a, čili na optiku. Když, když bys vzal a ten, ten rozdíl mezi, mezi metalikou a optikou, možná i v porovnání s tím, jak bývaly ty rozdíly, jak ty generace přeskakovaly dřív, a jak to, jak to dneska vnímáš, co, co ta optika přináší a v čem ta, v čem ta metalika už, už není dostačující, nebo je, nebo pro koho. Rozumím. Tak první, co začnu asi, tak rozdíl, ne rozdíl mezi metalikou a optikou, ale spíš bych chtěl říct, že kabel. A rozdíl mezi třeba vefinou. Kabel je prostě kabel, jedno jestli metalický nebo optický. Pro mě určitě lepší, než v podstatě nějaký řešení vzduchem, případně nějakým radivým pojítkem. Takže v to tom je to určitě nesrovnatelný. A co se týče rozdíl mezi metalika a optika, tak samozřejmě ten rozdíl je teď taky obrovský, to znamená. Um, I na metalice jsme schopni dosáhnout teď velkých rychlostí. E, za poslední rok v podstatě jsme v průměru zvýšili rychlost na metalice ze 105 megabitů na 177 díky našemu dvoupárovému řešení, který nabízíme a výstavbě vlastně, e, předsunutých rymodých slamů. E, to znamená blíž té naší sítě směrem k zákazníkům. Takže to je obrovský skok a v podstatě co se dá udělat na takovým jakoby, e, malinkým kabelku e, metalickým, je úplně neuvěřitelný. Ale samozřejmě světlo je světlo, jde to dopředu a optika je skvělá a hlavně ten rozdíl samozřejmě e, mezi takovou optikou. Jo. My na, na Metalice v podstatě nějakým způsobem e, teď aktuálně nabízíme e, rychlostně 250 megabit, je náš největší produkt na Metalice, což je skvělý, protože jsme schopni teď no, v podstatě ho nabídnout na necelých cca 50%, necelých 50 domácností v České republice, ale rychlostně už je to nějaký takový strop, přes který nemůžeme jít, a ta optika nám samozřejmě přináší daleko větší rychlosti. A optika je v tomto neskutečně výkonná, to světlo je výkonný, dokáže přinášet obrovské rychlosti za cenu minimálních ztrát po té cestě. Takže to je ten hlavní důvod a myslím si, že optika, a tak myslím, že to říkali kolegové v podcastech přede mnou, je teďkon to hlavní. Podle mě dalších několika desítek let nic jiného nepřijde a my musíme tu optiku začít rozvíjet nebo rozvíjíme ji, Notujeme si tady, že optická sítě je tou budoucností. Na druhou stranu není to že jo, úplná novinka, takže se nabízí otázka, proč ji nemáme už víc. Ne. Stavíme teďka, investujeme do toho opravdu velký prostředky, ale a zatím je to k prvnímu první jsme měli těch 135 tisíc přípojek rozdělaných spoustu, ale hotových 135. není to, není to málo? je to málo a je to trošku škoda. Samozřejmě CETIN, jak teď se výrazně snaží z výstavu optiky, tak bohužel za dřívějšího majitele společnosti v rámci telefoniky to tak úplně nebylo. Ten rozvoj do sítě nebyl takový, nebo v podstatě to vnímání za nás, jako za zaměstnance, jsme si mysleli, že není skoro žádný a v podstatě ta optika se, optika se nevyvíjela, nerozvíjela a nestavila. To přišlo vlastně až se změnou majitele, ještě před, těsně před rozhodením autů a cetinu, kdy vlastně potom vznikla strategie, že budeme, musíme vybudovat optiku a musíme se snažit co nejdřív vybudovat tak, aby jsme vlastně dohnali co nejvíc ten vlak, který s nám v těch předchozích letech bohužel trošku ujel, ale věřím tomu, že to doženeme a že to, co jsme si splnili interně i směrem zákazníkům, tak splníme a ten milion přípojek za těch pět, teď už pět let budeme určitě mít. U té, jenomže se vrátím ještě k té metalice a mě to, mě to i, i, jak jsme se tady bavili třeba s předchozíma lidma v těch podcastech, vlastně pořád přijde jako hrozně vítězství jako ducha nad hmotou, a že, se, že se to povedlo zrychlit tolik. A spolu, jsme, spolu jsme zešili třeba komunikaci a i, i navýšení a uploadu na metalice, teďka to, k čemu se za chviličku dostaneme, bude to navýšení uploadu na, na optice, ale jestli můžeš přiblížit, že tohle je třeba, jak to vidím já, jeden z těch podstatných rozdílů mezi metalikou a optikou, a kdy to navýšení na metalice nešlo úplně všude a, a zatímco u té optiky a, jsou ty hranice nebo limity, řekněme, a úplně jináčí. Tak jestli můžeš to zkusit zhrnout pro lidi, kteří třeba úplně nemají ten technický background, čím to je nebo jak to je. Je to jednoduché. Ta technologie je úplně jiná, to je jedna věc. Jak jsem říkal, Metallica, z, v podstatě už o toho názvu, tak jak je řečeno, tak prostě jedná se o, met, o, mě, o měť metalické kabely, které v podstatě už tady jsou s námi hodně dlouho, už za dob. Českého telekomu, případně z PT Telekomu a dalších předchozích firm, které byly před námi. A my se snažíme co nejvíce optimalizovat tu měď, tu metaliku, která už v zemi je a u zákazníků a snažíme se jim co největší míře dostat, dostat ty rychlosti, co nejvyšší rychlosti až, až do toho bytu. Ale samozřejmě, pokud si vezmete panela, které je historické, ty rozvody jsou tam historický, tak je těžký potom už dosáhnout nějakých daleko větších rychlostí všude. To znamená, že ne všude, opravdu, jak, jak si říkal, lze navýšit ten uplink nebo i ten down, download na nějakou vyšší rychlost protože ta vzdálenost od té naší ústřední může být více než třeba několik kilometrů. A potom už ty rychlosti tam nejsou takové a my nejsme, schopni, my nejsme schopni samozřejmě na velké vzdálenosti přenášet velké rychlosti po metalice. Což je právě opak i s tou optikou, kde i na velké vzdálenosti optika je schopná přenášet daleko větší rychlosti vlastně v podstatě bez omezení. Což je ten důvod, proč do toho jdeme, proč do té výstavby jdeme. Máme tam nějaký závazek, před dvě roky jsme si dali, že chceme připojit milion přípojek na optice, máme dva roky už potom. Stále ten plán se snažíme držet, a věřím tomu, že nám to vyjde, že za těch pět let opravdu těch milionů přípojků bude připojených. A u té aktuální novinky od 1. března jsme, jsme vlastně, co by ten velkoobchodní partner našich a, maloobchodních providerů a operátorů dali jim k dispozici symetrickou, symetrické optické tarify. A do nedávna a ta, ty možnosti byly podobné jako na metalice, teďka a se to mění. Můžeš to představit, něco k tomu a říct, zpropagovat to? Je to tak, my jsme, my jsme vlastně v březnu, konkrétně prvního třetí jsme spustili optické nové portfolio, jak, řík, jak se říkal správně, věč, uh, symetrické portfolio, většina z těch produktů tady je symetrických už na vysokých rychlostech. A je to o tom, že uh, s tou výstavbou my samozřejmě, pokud stavíte optiku, tak je to hezká věc, ale potřebujete tu optiku prodat. to se prodá díky službám a díky produktům, uh, které my musíme nabídnout těm našim partnerům a vlastně koncovým zákazníkům a musí to být pro ně lákadlo. Chceme být ten driver, na, uh, chceme být ten, vlastně ten driver na tom trhu, jo? to znamená, chceme uh, nabízet nejlepší produkty, proto jsme přišli s tím optickým portfoliem, kde si říkáme, chceme být lídr, chceme dostat co největší rychlosti k těm koncovým zákazníkům a chceme, aby si ty služby koupili. A samozřejmě je to i nějaký, nějaký driver z toho trhu, kde my máme vnímání, nebo to vnímání je, že celkově na té optice se ty rychlosti zrychlují i u ostatních operátorů a chceme být připravení a chceme do budoucna v podstatě prodávat jen to nejlepší. Aha. V té, v té nabídce máme teďka tři základní tarify 100 na 100, 500 na 500 a 1000 na 500. Já ti opravím, mě... je to je to 250 na 250, tak to jo. jo jo, no. <laughs> jak vidíš, a já bych ale já bych, jinak ty ostatní se říkal správně, přesedám. Zbytečně zbytečně bych se držel u země. A když si když si vezmeme to co to přináší těm domácnostem a spousta z nás byla zvyklá na to, že má ještě do nedávna třeba stěží 20 download, 2 upload a, a, teďka najednou 250 na 250 jako vlastně nejnižší varianta. To, to je v prvním případě víc než 10 krát a v druhém víc než 100 krát víc. Co vidíš jako ty tahouny, co, co na tom budu dělat? No tak důležitý je, že to bude fungovat. Jo, samozřejmě i 20 megabit nějakým způsobem funguje, ale jistá omezení tam jsou v té rychlosti, technologie jdou dopředu, teď všichni víte, byla doba covidová, všichni pracovali z domova přes Teamsy, přes různé další aplikace, komunikátory, Office se používal hodně, to znamená už při takovéhle zátěži, kde už vlastně ten Objem těch dát protýká, oběma směry velmi výrazně, tak už potom těžký v třeba 20 megabit tohleto ukočírovat. To znamená, už ta rychlost nedokáže zvládat chvíle objemy dát a to objemy těch přenosů. A samozřejmě, když vezmete 250-250, tak to je věc oproti tomu 20 megabit úplně neskutečná a nemusíte se vlastně o nic starat. Jo. To znamená, pro celou rodinu, která je doma, tak 250 můžete využít bez omezení dívat se na online filmy, hrát online hry bez žádných spoždění, bez žádného trhání. A v podstatě my to bereme jako základní tarif, který máme v té nabídce, to znamená i cenově jdeme do toho, tak aby, aby co nejlépe odpovídal samozřejmě na metalice těmu 20 megabitů, tomu 50 megabitů, to znamená, je to pro nás nějaký základní tarif, který chceme se odpíchnout. A jak říkám, bez omezení. Samozřejmě to omezení a to úzký hrdlo potom, jak je, tak už je potom v té domácnosti. Já sám za sebe mám doma gigabit teď. No? Samozřejmě pro mě úplně dostačující. Kabel optický, dobytu bezvadný, modem od partnera super. Bohužel to, co mám zatím, tak to je to úzký hrdlo a to je, to je ten šíření toho signálu potom bytě. Jo, a to samozřejmě potom je ta wi na, kde když máte přes několik zdí, my máme doma železobetonovou zeď, tak to těžko projde. Pop. Takže přes nějaký repeatery, opakovače, takže to je to asi to úzký hrdlo, který potom tam je a to je v domácnosti, ale ten přístup do bytu, ta rychlost a ta, ta služba je skvělá. Zmiňoval si to úzké hrdlo v podobě připojení uvnitř domácnosti, ale aktuálně se setkáváme neúplně zřídka kdy s tím, že vlastně si lidi ty komplikace trošku vyrobí sami, protože staví, rekonstruují a s tou optikou se nepočítá už v projektu. Kdyby to tam bylo, a ušetřili by si spoustu následných starostí. Je to tak. V podstatě všude vlastně v cizině funguje to, že v rámci projektu stavební připravenosti a výstavby domu funguje internet jako základní, základní vlastnost, stejně jako elektřina, případně plyn. Takže když si člověk postaví dům, tak už má rovnou hotovou přípojku k internetu, ideálně vlastně optickou přípojku, což u nás v České republice bohužel neexistuje a nefunguje to takhle, takže většina lidí si řeší svůj projekt v rámci domu, připojí si, připraví si elektřinu, plyn, na internet zapomene. A pak nastane ten problém, když si sedne vlastně do gauče v, v novém domě a chce si připojit internetu, tak ten internet tam nemá a řeší, co s ním. A v podstatě potom řeší rychle, narychle řeší připojení přes ty lokální ISP, který primárně řeší Wi-Fi a vzduchem a musí to připojit tímhle tím způsobem. Nebo se snaží připojit tu optiku potom dodatečně a pak si ty zase rozkupou už vlastně hotový dům, hotovou zahradu a je to vždycky takový problém. A možná bude stát za to zmínit, jestli a v čem se můžou ty optiky nějakým způsobem od sebe lišit. O budování optiky nakonec nemluví jenom cetin, je to, je to samozřejmě logicky a nějaký posun celého toho trhu, a tudíž je to jedno, nebo, nebo máme, máme, nějakou výhodu, a kterou můžeme říct, hleďte, Optika od Cetinu, to je ta správná optika. No, je to tak, tak samozřejmě výhodu máme. Tak za prvé jsou tam asi dvě věci. Cetin je vlastně velkou obchodní operátor. to znamená, my nenabízíme přímo, teda koncovým zákazníkům neboli spotřebitelům, nabízíme vždycky asi službu naše, před naše partnery, co mají s námi smlouvu a můžou tu naši službu nabízet. To znamená, že v podstatě ten koncový zákazník má možnost nějaký jeho výběru což je důležitý, máme přes 20 partnerů a zákazník si může vybrat z těchto 20 partnerů, který mu bude nejvíce vyhovovat, což je ta velká výhoda CETINu. To znamená, nabízíme to takto přes více partnerů. Možná, možná asi není špatný říct, pro spoustu lidí se to může zdát poměrně hmm, jako věc OK, tak... A mají víc partnerů, tak možná je to fajn, protože si to můžu dát do balíčku s nějakou jinou službou, přesnědám. ale a může se ta služba jako lišit i v něčem jiným než v tom, jestli mě přijde a mail takovej a onakej, jestli budu platit inkasem, nebo jo, má to nějaký i technologický parametry, který se partner od partnera můžou lišit, tak samozřejmě každý partner, každý partner tu službu nějakým způsobem řeší jinak. Ne všichni partneři to řeší stejně. My jako CETY nabízíme, my jako CETY nabízíme hlavně primárně teda tu infrastrukturní část, to znamená přípojku plus přístup až ke koncovému zákazníkovi, včetně, včetně vlastně transportu těch objemů těch dat od toho zákazníka. A směrem k tomu zákazníkovi a partner, který vlastně dělá tu službu s námi, tak nabízí ten zbytek. To znamená, zákazníkovi dodává IP adresaci a dodává vlastně obsah toho internetu. A takhle celá zabelená služba potom dělá ten celek, který tomu zákazníkovi, který tomu zákazník, nebo zákazník tomu to říká, ten internet a má ho doma. Takže v podstatě ten partner v rámci svý dodávky si může udělat plno různých svých věcí a nějakým způsobem tomu zákazníkovi nabízet tak, jak potřebuje on a každý partner to dělá trošku jinak. Takže máte pravdu, že ne každý, ne každý partner to dělá stejně a každý dodává tomu zákazníku trošku malinko jinou službu. Můžeme říct třeba, že může se to lišit v tom, jaký dostane člověk koncový zařízení, ano. liší se to nějakým způsobem a nastavením těch ceníků samozřejmě, ale liší se to vlastně i a třeba právě tím přidělováním těch IP adres, jestli IPV je 4, je to, tak, je to tak, přesně tak. Ne všichni partneři, teda ne, nemůžu mluvit za ně, ale nenabízejí asi IPV6 třeba. někdo nabízí pevný IP adresy, někdo, nabízí na, někdo ty IP adresy nenabízí pevný, takže ten rozdíl tam určitě je a je na výběr, ten zákazník má určitě na výběr a vždycky nejlepší si oslovit toho svého konkrétního partnera, toho, záka, toho operátora, a podívat se, co má za nabídku a od toho samozřejmě si potom může preferovat ty jeho potřeby. Jak říkáte, může to být i cenová potřeba, může to potřeba být na koncovém zařízení, každý partner může mít to zařízení jiné. A když se, když se, podíváme na tu optiku ještě, ještě jako z jiného úhlu pohledu, a to je vlastně jako z nějaké topologie té sítě, tam máme tu výhodu v čem? Tak samozřejmě, <laughs> CETIN má nejrobust, nejrobustější síť už je historicky v rámci celé České republiky. To znamená, že se můžeme, můžeme, se opřít uh, o naše páteřní sítě, které jsou samozřejmě plně optický. Uh, takže ten trafik, který od směrem uh, od těch zákazníků nebo směrem k zákazníkům do těch daných lokality jdou, tak uh, nám prostupují do nějaký z naší kódové sítě, který máme velkokapacitní a v podstatě neomezenou. Uh, takže to je i velký plus toho cetinu a samozřejmě velký plus je i to, že my um, jako cetin dbáme hlavně na tu kvalitu. Jo, to znamená, ne, to, co je pro nás důležitý, tak optika, ne za každou cenu, ale hlavně kvalitní optika. tím se třeba lišíme v nějakých lokálních malých ISPků, kteří třeba nabízejí optiku v rámci nějakých lokálních lokalit, ale uh, hodně to kombinují třeba právě s duchem, s nějakými wi s nějakými pojítkami. A my za nás samozřejmě preferujeme optiku dobytu, to znamená přímo směrem k tomu zákazníkovi a ukončení u toho zákazníka což je asi ten největší rozdíl. Když se, když se podíváme na to, protože samozřejmě naše nabídka je jednak ten mass market, čili pro, pro běžné uživatele, ale zároveň máme i, i tu biznisovou, se kterou si říká, že taky máš vlastně svoje zkušenosti. A to je, že jo, trošku jiná liga, nicméně. A dalo by se říct, že ty inovace jako kdyby prokapávají <laughs> z, té, z té nabídky jako biznisové, kde třeba ta, ta větší symetričnost byla už dřív, a do toho, do toho retailu? Je to tak. V Poslední dobou vlastně máš pravdu v tom, že to, co vlastně biznisoví zákazníci používali už dříve a jsou na to jako zvyklí, ty velkou objemy nebo velkokapacitní rychlosti těch služeb tak opravdu to směřuje k tomu, že i do toho rezidentního trhu, že ty rychlosti se zvyšují. Samozřejmě není to, není to stejný nebo stejné v biznisových službách nebo pro biznisový zákazníky se pořád, používají velké objemy nebo velkou kapacitní služby, kteří, který rezidentní zákazník zatím potřeba nebude nebo nepotřebuje, ale co se může stát v dalších letech, to je teď otázka, to znamená samozřejmě, všechny ty technologie jdou dopředu, ta náročnost na ty objemy dat je obrovská, bude ještě větší. Vznikají, budou vznikat určitě chytré domácnosti, za chvíli v každé domácnosti se bude všechno řídit přes internet, už částečně se to funguje, ještě to není úplně tak rozjeté, ale do budoucna určitě bude. Takže ten požadavek na ten objem těch dat, na ty kapacity bude čím dál tím větší. A ta optika je na to připravená, takže tato do tak. budoucna zvládne. Optika je připravená, CETIN samozřejmě je připravený, už teď myslíme dopředu a ty kapacity, které v sítě máme připravené, nebo teď budujeme a stavíme, tak jsou připravené do budoucna na ty velkoobjemové kapacity těch dát a těch služeb. Co si, co si pod tou chytrou domácností, tak můžeme představit, co to, co to všechno, co, co čeká, že, že budou a nějaký služby, který bude to jako ještě víc dát, anebo to bude víc zařízení na jednou, nebo nějaká kombinace? Já bych řekl, asi kombinace. Teď už samozřejmě se prodávají smart televize, prodávají se smart ledničky, ne všichni to potřebují, ta potřeba ještě tak neprosákla do domácností, ale ten čas nastane a za chvíli v podstatě ta připojená online domácnost bude asi, a bude asi určitě všude. To znamená, bude to kombinace všech těch chytrých zařízení plus objemů dat, který se budou přenášet, a který bude potřebovat vlastně lepší a rychlejší, rychlejší internet, což na co je CETIN určitě připraveno. Se svou zkušeností od ISDN přes ADSL, XDSL až Koptice, a jak to vidíš do nějaké větší budoucnosti? To znamená, a za deset let nebo, nebo dál a kde, kde bude zase nějaký další skok? No já si osobně myslím teda, že e, ta optika, e, že tak už jsem, myslím, že jsem tady už říkal, že e, v průběhu několika desetiletí dalších e, nějaká lepší technologie nebude. Aspoň tam nevidím nic, že by, by byla nějaká závratná technologie, než je optika. To znamená, že tu optiku, důležitý je tu optiku stále budovat, co nejvíce vyvíjet, co nejvíce rozvíjet a to jde samozřejmě určitě těmi rychlostmi a těmi objemy dát, jo. to znamená, jak to budeme v těch domácnostích používat, což je to nejdůležitější. Takže za mě optika určitě tady bude s námi a určitě teda ten rozvoj je v těch rychlostech a v těch chytrých domácnostích. Takže za mě takový moto optika všude, optika navždy. <laughs> Díky moc. Tolik za nás a za a březnový, březnový díl věnovaný symetrickým tarifům. A posluchačům doporučíme, ať se podívají na zrychlujeme.cz, kde si můžou sami ověřit, jak to, jak to u nich vypadá, a to ať už aktuální dostupná rychlost, anebo a ať se podívají no, do záložky optika, jestli se tam a něco neplánuje a jestli nebudou mezi těma, kteří už budou a mít v nejbližší době a tu optiku dostupnou. Ten náš výhled je samozřejmě ještě optimističtější, protože a směřujeme na těch víc než milion přípojek, ale ty všechny v mapě nemáme, abychom a vám nedělali plané naděje, že to už, už přichází, protože přeci jen ta výstavba a není úplně jednoduchá se vší byrokracií a povolováním. Nicméně věříme tomu, že a jak čas půjde, a tak i naše mapa bude čím dál tím plnější optických přípojek. Tak jo, díky, mějte se pěkně a budeme se těšit u dalšího podcastu. Díky, Jirko, za povídání a ať se daří. Ademe, díky moc za pozvání, mějte se hezky.